Takže jenom to mám držet. Čoj. Co si děláte prdel? Tam ke stromu. No veď jo. Maroš, teď mě odpad, vole. Můžu jít s tebou. A nemůžu teďko. To si já chci dělat. Naopak to děláš. Ale všechno dělám dobré. Jo, takhle to vidím všechno. No jo, ale to video bude tam. Jo, takhle dobrý, jo. Jo, takhle to mám natáčet. Vidíš vůbec. Jo. Ale já to chci. Jo, je to jede. Stopni to a nahradej znova. Ale jak? Stopni. Na kterým?